Jo, takže ty si potom vyberete. I to je důvod, proč tam jak si nedávat si na ty nechty ty umělé, protože když chytne, je pak veselý. Už prošla jako celým tady tím procesem. Ví, co má přitahovat, na ní dokonce se samovolně přiložila mince. Jo, tady dokonce nějaký 2 centy nebo co, vypadá moc pěkně. Toho typu mince se potom dávají, co se někdo ptal, když děláme nekromantické rituály a vyplácí se barom a duše na hřbitově, tak co nejmenší mince, takovéhle, jo? A přes rameno. Tak. Nechceš rozdělat už ten druhý doutník? To je dobrý, šetříme. Takže. Tak a tady všude můžete se s náma zúčastnit výkladu karet. Tady vám může být vyložen tarot v tomto magickém prostředí. Tak a ještě se půjdeme podívat do magického obchůdku, kde máte úžasné egyptské sušky. Tady. Barevné svíčky, tady svíčky dokonce na sexuální magii. Tak. Tady máte třeba nádherné lepky. A i pomníčky. To je moje oblíbená svíčka. Zde máte čakrové svíčky, různé voné, ty do koupele. Tady máte kadidla a různá vykuřovadla, která krásně voní během rituálu. Tady máte svíčky do svícnů, které nestékají. Tady máte tyčinky voné. A zde si můžete objednat kafičko nebo různé občerstvení, čajíček.
A tady takhle magický paravan poskytne trošku soukromí, kde se budou dít právě ty tajemné výklady a různé rituály a podobné věci. A výhled odsud, když jste dole, máte přímo na Žofín. Adresa této magické čarovny, kavárny a obchůdku je Masarykovo nábřeží 30, ale předem se objednejte u Ravena Argonyho. A také vám to tady doporučuje magickou čarovnu, u Sáry vám doporučuje také náš kamarád Taorex. Jaromír Dubovský, taky se tak jmenuje. Ano, doporučuji to, je to tady v Receské. Jsou tu moc krásné věci a myslím si, že i ti lidi, co tady budou pracovat, že mají velké životní zkušenosti a kvality. Takže doporučuji. Určitě. Určitě. Na výklad karet se můžete objednat hlavně především u Ravena Argonyho, ale také u mě nebo u Taorexe. A poté se můžete objednat také na magickou pomoc u Sáry Bergmanové, podle které se tato celá čarovna, tento obchůdek, prostě tyto prostory jmenují, protože je to čarovna u Sáry, takže se můžete objednat k ní. Mimo rituálu dělá různé odblokování, náhledy do budoucnosti a tak. A rozhodně ji doporučujem, protože se tím zabývá už od svých 9 let a je opravdu výborná. A ještě bych chtěla říct, že je vlastně hrozně zajímavé, že Raven dělá vlastně takovou, jakoby, jako dalo by se říct, evropskou magii, takovou tu, jakoby pochází ze starých evropských tradic, jako keltská, slovanská, germánská a podobně. Taorex se především zabývá indickou a Sára zase jako Mexiko, Latinská Amerika. Že skutečně zajímavý, že tady máme různé jakoby pohledy a směry, takže třeba dobré využít i všechny jakoby pohledy, ale není vlastně důležitý, jakou magii se k tomu dostanete, nebo jakým druhem magie, jestli tak tou, která pochází z východní, nebo z evropské, nebo ze západní, teda myslím jako tím Mexiko, nebo prostě z Latinské Ameriky, protože je důležitý výsledek a každá magie je velice silná, když ji někdo ovládá a vede k cíli. Je to po dlouhé době opět kvalitní prostor, kvalitní lidi a velmi kvalitní poradenství. Ty lidi mají zkušenosti, mají něco za sebou, mají velké výsledky a to je asi to nejdůležitější. Prostě podle čeho měřit výběr nějaké poradenské nebo nějaké jiné konzultace. A tady ta soška je... Protože dneska na čarodějky si připomínáme, že je důležitý i život, ale i smrt. Dneska se vlastně ta Morana vlastně jakoby pohřbívá a vychází na venek život, ale znovu se ten princip smrti vrátí, takže jsou tady naprosto úžasné sochy, předměty, všechno, celý ten prostor sám o sobě je zajímavý. Už proto bych... je dobré se tady třeba zastavit a koupit si nějakou tu svíčku nebo voné tyčinky, voné olejčky podobně. Jsou to předměty pro štěstí, pro pozitivní ovlivnění osudu, takže dlouho jsem neviděl takový pěkný prostory. Opravdu, já asi nikdy, hlavně to i musím říct, že je to, nebo nikdy, samozřejmě zámky, hrady, ano, jsou také mystické. A dobrý den. Thank you.
Ještě bych ráda řekla, že toto je opravdu magické místo, protože tady máte výhled na Žofín. Je to Masarykovo nábřeží a tento dům je opravdu velice starý. Tady byla opravdu jako historicky kavárna Riviera. Souviselo to teda s tou náplavkou dřív, protože vlastně Vltava to je náš jakoby takové moře nebo vlastně řeka. Takže tady byla historická kavárna Riviera. Nyní je zde teda magická čarovna Osáry, která se sem tak jakoby hodí lépe a je teda v magické, jako v magickém prvním patře a jakoby i ve sklepení. Je tady teda i výlez do vnitrobloku, třeba pro kuřáky nebo prostě tak. A jo, opravdu tyto prostory jsou zařízeny nádherně, jakože moderně, ale jakoby do toho zámeckého stylu, který teda já opravdu miluju. Takže fakt stojí za to tady být a cítit vlastně spojení starého s tím novým, a obojí je vlastně magický. Jinak je to teda Brzňákův dům, je tady kousek Goethe institut a opravdu tady je jakoby kráčela historie, takže a kousíček od Národního divadla.